strana 30 cvičení 3 přečteme si zadání vyřešte slovní úlohy k zadání vytvořte další úkoly a vyřešte je na tohle bych neměl zapomenout tak si to ještě zakroužkuji. a jde. Číst slovní úlohu. Lesní zvířátka uspořádala maratonský běh lesem. Na starce postavilo 5096 zvířátek, na prvním úseku závod vzdalo 1021 zvířátek, na druhém úseku 2015 zvířátek, na třetím úseku dalších 2000 zvířátek ze zbylých soutěžících 50 zvířátek zabloudilo a cíl nenašlo a dva vlci byli ze závodu dodatečně vyloučeni, protože těsně před cílem zákeřně napadli a zlikvidovali 8 soutěžících zajíců. Tak tady to bez zápisu prostě nepůjde, protože tady je mnoho matematických číselných údajů, ve kterých si musíme udělat pořádek. Takže začneme s tím zápisem. Tak tady, že uspořádali maratonský běh. Víte, co uspořádali? Hm, to je běh, který je na trati dlouhé 42 km/195 metrů. To je jenom pro vaši informaci, abyste věděli, co to je maratonský běh. Tak na starce postavilo 5096 zvířátek, takže já už tady začínám psát. Zvířátek a teďka přesně obsad 5096. Takže to mám tuhle informaci. Tak a jedem dál teďka. Na prvním úseku závod vzdalo, tam se bude vzdávat několikrát za sebou, takže tady napíši vzdalo a byl tady ten první úsek a kolik? 1021 zvířátek. Na druhém úseku, takže tady to nebudu opisovat, ale napíši to takhle. Pod to, 2015 zvířátek. Takže to je tady ta informace. Teď jsem tady. Na třetím úseku dalších, takže třetí úsek a dalších 2000 zvířátek. Tak, to jsme tady. Ze zbylých soutěžících. 50 zvířátek zabloudilo. Takže zkrátíme to za zabloudilo, zablo, zabloudilo, kolikže jsem to říkal, 50. Tak a teďka, takže zabloudilo a cíl nenašlo. Dva vlci byly ze závodu dodatečně vyloučení, takže zkrátím vyloučení. Dvě zvířátka, čili konkrétně dva vlci. A proč? Protože těsně před cílem zákeřně napadli a zlikvidovali. Hm. Osm soutěžících zajíců, tak zlikvidovali, to se mně nelíbí, ale tak aspoň na napadli. A osm, takže taky nedoběhli. Tak to je asi všechno, jo, to je těch osm zajíců. Všechno, co k tomu máme, takže ještě to potrhneme. Tak, no, hodně informací. Tak, co s nimi? Uvidíme v úloze A. Celkem kolik zvířátek vzdalo závod? Takže vzdávali tady a na třech úsecích. Tak, takže tohle to musím dát dohromady. Tak, na prvním úseku 1021 vzdalo plus na druhém úseku 2015 a na třetím 2000. Tak a jak to spočítáme? Já to vemu postupně. Takže 1000, to je 5000, stovky žádný, desítky 20, plus 10, 30, tady nic a jednotky 6. Takže celkem zdalo 5036 zvířátek. Podíváme se, zda jsme počítali dobře. Uhum. Výborně. Tak, a teďka ta druhá otázka, druhá úloha. Kolik zvířátek doběhlo do cíle a nebylo diskvalifikováno? Co to znamená diskvalifikováno? To znamená vyloučeno. Čili pozor na ty vyloučené vlky. No. Takže jdeme, jdeme, si udělat takovou rekonstrukci toho závodu. Na start postavilo 5096 zvířátek. Běžela a postupně vzdávali a na těch třech úsecích vzdalo 5036, takže minus 5036. Takže to je vlastně 96 bez 30, 60. I to je tady dál pokračovalo k cíli pouze 60 zvířátek. Jenže pozor, to jsme v tom závodu tady. Teďka nám nějaká zvířátka zabloudila těch je 50. Takže minus 50 rovná se 10. Takže jsme tady. No a teďka byli vyloučeni dva vlci za to, že napadli a zlikvidovali 8 zajíců. Takže Oni ještě před cílem zlikvidovali těch osm zajíců. No, tak to vypadá, že ten tím cílem proběhly dva vlci, jenže tam je ještě napsáno, nebylo diskvalifikováno. Čili nebylo vyloučeno. No, takže ti dva vlci za ten hrůzný čin byli vyloučení. 2 minus 2 rovná se 0 a mně vychází. Že teda tenhle ten závod. V podstatě regulérně nedoběhl, nedoběhl vůbec nikdo. Tak, je to tak. Do cíle doběhli dva vlci, ale ti byli diskvalifikováni. Správná odpověď je nula zvířátek. Tak, vytvořte další úkoly. No, můžete sčítat první úsek s druhým, jenom druhý s třetím a tak dále. A nebo si můžete takovouhle slovní úlohu, nějakou podobnou, vymyslet sami aby tam bylo hodně, hodně dějů, které se během toho, té slovní úlohy staly. Třeba.